Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího dílu našeho pravidelného pořadu Rádce občana. Dnešním tématem budou komunální volby a špatné parkování. 10. a 11. října vypuknou komunální volby a Liberec není samozřejmě výjimkou. Proto si dnes řekneme, jak budou probíhat a jak hlasovat. Na území statutárního města Liberec se bude volit v 80 okrscích plus 7 volebních okrscích na území městského obvodu Vratislavice nad Nisou. Ty volební místnosti jsou stejné jako při volbách do Evropského parlamentu. Pouze ve dvou případech došlo ke změně, a to je v okrsku číslo 9, kde byla přemístěna volební místnost technických důvodů z objektu Technické univerzity budovy P v Komenského ulici do objektu Střední průmyslové školy textilní v Tyršově ulici a dále potom v okrsku číslo 56, kde byla volební místnost z objektu Teplárny Liberec přemístěna do objektu Termizo, kde už ale volební místnost v minulosti byla umístěna, takže voliči tuto volební místnost určitě bezpečně najdou. To, kam má jít volič volit, nalezne každý volič na té obálce, ve kterému bude doručen hlasovací lístek. Tam bude přesná adresa té volební místnosti. Do libereckého zastupitelstva budou lidé volit celkem 39 členů a do toho vratislavického 15. Pokud máte trvalé bydliště ve Vratislavicích, budete moci volit do obou zastupitelstev. Ve vaší poštovní schránce tak najdete dva hlasovací lístky. Právo hlasovat při volbách do zastupitelstev obcí má státní občan České republiky, který alespoň v druhý den voleb dosáhl věku 18 let a je této obci přihlášen k trvalému pobytu a nenastala u něj překážka výkonu volebního práva. A dále potom také občan jiného členského státu Evropské unie, taktéž musí mu být minimálně druhý den voleb 18 let, musí být přihlášen k trvalému pobytu na území obce a nesmí být u něj zaznamenána překážka výkonu volebního práva. Ten občan jiného členského státu Evropské unie, takzvaný cizinec, musí však splnit jednu další důležitou podmínku a musí požádat o zapsání do takzvaného dodatku stálého seznamu voličů. Lhůta pro to zapsání končí 8. října v 16 hodin, dva dny před volbama, kdy se uzavírá právě stálý seznam voličů. Je důležité také zmínit, že při volbách do zastupitelstva nemůžete požádat o voličský průkaz, který by vám jinak umožnil volit i v jiných městech než tam, kde máte trvalé bydliště. Co zde ale stále platí, jsou přenosné volební urny. Samozřejmě voliči, kteří budou nemocní nebo starší seniori, mohou požádat o návštěvu s přenosnou hlasovací schránkou, a to již nyní na odboru správním a živnostenském, popřípadě v době voleb přímo okrskovou volební komisi o návštěvu s přenosnou hlasovací schránkou. Vždy to ale zase musí být v rámci územního obvodu toho okrsku, kde je ten příslušný volič zapsán. Není možné, aby například volič, který je zapsán ve výpise ze seznamu voličů v Doubí, aby tedy hlasoval v územním obvodu okrsku, kde třeba je nemocnice. To znamená, aby za ním ta okrsková volební komise přijela mimo ten územní obvod toho příslušného volebního okrsku. Po obdržení hlasovacích lístků do schránek můžete začít vybírat svoje kandidáty. Nejvíce ale tolik, kolik členů zastupitelstva má být zvoleno. Na hlasovacím lístku můžete označit v rámečku před jménem kandidáta křížkem toho, pro kterého hlasujete, a to napříč politickým spektrem. Dále můžete označit v záhlaví sloupce s kandidáty volební strany, nejvýše však jednu. Zároveň můžete označit další kandidáty, pro které hlasujete, a to v libovolných samostatných sloupcích, ve kterých jsou uvedeny ostatní volební strany. Hlasovací lístek pak vložíte do úřední obálky, kterou obdržíte od volební komise. Každá okrsková volební komise musí mít k dispozici dostatečný počet náhradních volebních lístků, tak aby právě volič, který přijde a požádá okrskovou volební komisi o vydání nového toho hlasovacího lístku, tak aby jej obdržel. Samozřejmě doporučuji v případě těchto voleb každému voliči si upravit ten hlasovací lístek doma v klidu, protože je to jiný způsob voleb než při kterýchkoliv jiných volbách. A formát hlasovacího lístku pro statutární město Liberec je opravdu velký.
Tím to ale ještě nekončí. Kandidát, pro kterého jste se rozhodli, se může do 48 hodin před volbami vzdát své kandidatury nebo může být zmocněncem odvolán. Údaj o takovém kandidátovi, který se vzdal své kandidatury nebo byl zmocněncem odvolán, najde každý volič ve volební místnosti. Taková informace musí být viditelně vyvěšena. Výsledky voleb můžete sledovat průběžně a do několika hodin po jejich ukončení se už dozvíte výsledek. Možná jste si všimli, že v Liberci pomalu ubývá takzvaných botiček, které používá policie k zabránění odjezdu vozidla, jehož řidič spáchal nějaký dopravní přestupek. To ale neznamená, že by byl řidič zodpovědnější. Na začátku loňského roku totiž vystřídala botičky papírová upozornění. Na začátku loňského roku došlo ke změně zákona, kdy vznikla takzvaná objektivní odpovědnost řidiče, která nám říká, že ten provozovatel vozidla je odpovědný za užití svého vozidla tak, aby to bylo v souladu s předpisy. To znamená, že ten provozovatel musí při nějakém přestupkovém jednání sdělit konkrétní totožnost osoby, které vozidlo půjčil, když se stal přestupek. V opačném případě pak mu hrozí řešení za správní delikt, kde je pokuta srovnatelná s pokutou vlastně za přestupek. Botičky nezmizely, stále se s nimi řidiči mohou setkat. Botičky používáme v několika ojedinělých případech, jak stanoví zákon, například to může být stání na zeleni. Tam botičku můžeme použít a i se tak děje. První půl rok roku 2013 městská policie Liberec nasadila botičky na 2496 aut. Letošní rok pouze na 147. Za to ale přibylo papírových vyrozumění o oznámení podezření ze spáchání přestupku nebo správního deliktu, a to o 2735. Tyto lístečky najdou ti řidiči za stěračem svého auta, kteří porušili silniční zákon, například pokud zaparkovali, kde neměli. Občan nalezne za svým vozidlem vyrozumění o tom, aby se dostavil na městskou policii, kde je s ním jeho přestupek projednán. Záleží na tom, jaký konkrétně přestupek to je. Ta pokuta se pohybuje až od domluvy, tedy od 0 korun do nejvyšší částky 2000 korun v blokovém řízení. Pokud se občan nedostaví na městskou policii, věc předáváme automaticky správnímu orgánu, v tomhle případě je magistrátu města Liberec, odboru dopravy, k dalšímu řešení. Pokud byste situaci neřešili nebo třeba nespolupracovali, výše pokuty by se mohla vyšplhat. Ta vyhrocená situace potom už nekončí u městské policie a u správního orgánu a je celá škála přestupků a ty pokuty se mohou pohybovat až k 10 000. Záleží konkrétně, o co se jedná. Papírová vyrozumění se ale používají i v případech, pokud jste si zaplatili určitou dobu na placeném parkovišti, ale ona lhůta už vypršela a vy stále neodjeli. Může se stát, že přesáhnete tu dobu vaší předpokládanou toho stání na místě. Pokud přesáhnete o nějaké minuty, nic se neděje. Pokud je ta doba delší, tak už záleží, na kterém parkovišti konkrétně to bylo, protože jsou parkoviště, která jsou spoplatněná cenou například 20 korun za den. Tam už to prodlení je daleko menší prohřešek, než pokud byste stála 2 hodiny bez uhrazeného parkovacího lístku například u radnice, kde je dražší parkování, a to proto, aby bylo zajištěno, aby tam ti řidiči nestáli dlouho, aby si i další mohli vyřídit nějaké nutné věci v tom centru města. K tomu můžeme poradit občanům, aby využívali parkovací domy ve městě, je jich tu dostatek a ty jsou vždycky v docházkové vzdálenosti ke všem důležitým úřadům nebo firmám v tom centru města. Takže tam si řidič dovede zabezpečit tu skutečnou dobu stání, kterou platí vlastně až při odjezdu. Další parkoviště je takzvané vyhrazené parkoviště pro občany, kteří jsou držitelé platné parkovací karty. Tu vydávají technické služby města Liberec, které v podstatě obhospodařují parkoviště, takzvané modré zóny. Ta parkoviště jsou připravena pro osoby, které mají v té lokalitě buď trvalé bydliště, anebo firma, která tam má sídlo nebo provozovnu. Tak tito lidé, tyto osoby mají právní nárok na získání této karty. Pokud byste v modré zóně zaparkovali a potřebnou kartu neměli, hrozil by vám odtah auta. Odtahovou službu městská policie využívá, i když v poměrně malé míře. Strážník může nařídit odtah vozidla v případě, kdy vozidlo stojí například na vyhrazeném parkovišti a vlastně zabírá parkovací místo tomu oprávněnému uživateli, nebo například v případě, kdy vozidlo stojí před vjezdem do garáže nebo před vjezdem do dvora domu a podobně. V těchto případech se na nás občané obracejí a věc potom řešíme na místě a může to skončit až i samotným odtahem. O tom, že vaše vozidlo bylo odtaženo, se dozvíte až tehdy, když zavoláte na policii a nahlásíte odcizení vozidla. Ta vám ale sdělí, že ho nikdo neukradl, ale odtáhl.
Cena za odtah je 2057 korun z DPH a vozidlo si můžete vyzvednout v Liberci v ulici Roubská 573. Při vyzvednutí vozidla občan uhradí poplatek za odtah a potom ho ještě čeká řešení za samotný přestupek. Tam záleží na kvalifikaci toho přestupku, který buď řešíme my, městská policie, anebo ho řeší správní orgán. Od 1. ledna do 30. července letošního roku městská policie Liberec řešila celkem 8607 přestupků. V loňském roce jich bylo o něco více. Počet vyřešených případů, kdy se občan dostavil s papírovým upozorněním pro nepřítomného pachatele na služebnu městské policie Liberec, je 65%. Ve věci počtu přestupků nebo počtu námi řešených věcí, tedy městskou policií Liberec, můžeme konstatovat, že ten počet se příliš nemění, protože valná část naší práce je odvislá od oznámení občanů. To znamená, že ty naše hlídky reagují na různá oznámení občanů, která přijímáme, ať už se to týká špatného parkování nebo nějakých krádeží nebo ztracených věcí, nebo třeba i trestných činů, nebo nějakých problémů, kdy se lidé na nás obrací. Ta činnost té veřejnosti vůči nám, to je zhruba stále stejné, ta čísla se příliš nemění. A to je od nás vše, vážení diváci, takže na viděnou u dalšího dílu našeho pravidelného pořadu Rádce občana.